Den je krásný, sluníčko svítí, ptáci zpívají a mně na konci měsíce po zaplacení všech výdajů zbývá několik 100 korun. Chci jednoduché řešení. Chci svoji skromnou hromádku přesunout někam, kde to dává smysl. To přeci nemůže být nic složitého. Bohužel může. Možností je tolik, že to začínajícímu investorovi může pěkně zamotat hlavu. Existuje však investiční produkt, který se opírá o znalosti desítek expertů, kteří se opírají o znalosti jiných expertů, kteří se investicemi, investičními analýzami a výhledy zabývají celý den a vám stačí jednat jen s jedním z nich. Jedna investice, jedno portfolio, ale dobře diverzifikované. Každý poradce v oblasti investování se s vámi na začátku snaží najít odpovědi na základní otázky. Kdy budete peníze potřebovat, jaký výnos očekáváte a jaké riziko je pro vás příjemné podstoupit. Podrobněji se jim věnujeme v naší příručce Chytrého investora společně se slovníkem základních pojmů, které jsou spojené s investováním. Odkaz najdete někde kolem mě. Jaké riziko je vám příjemné, je určující při volbě každé investiční strategie a může vést k malé schizofrenii. Investovat do konzervativních aktiv, jako jsou státní dluhopisy nebo nástroje peněžního trhu, které mají menší potenciální výnos, ale jsou méně riskantní, nebo potenciálně výnosnějších aktiv, jako jsou akcie, firemní dluhopisy a jiné riskantnější příležitosti? Kouzlo smíšených fondů leží v jejich flexibilitě. Výborně totiž míchají výhody obou možností. Kombinací několika tříd aktiv mezi sebou se snaží dosáhnout optimálního poměru rizika a výnosu. Portfolio manažer, který sestavuje portfolio smíšených fondů, investuje část peněz třeba do státních dluhopisů a ty pak vytvoří stabilnější základ. Dluhopisy většinou přinášejí menší zhodnocení, ale jejich vývoj není tak bouřlivý. Svůj výběr pak správce smíšeného fondu okoření třeba akciemi. Akcie můžou sypat víc, ale patří k rizikovějším investičním příležitostem. Portfolio manažeři většinou nevybírají jednotlivé tituly. Investují do jiných fondů, včetně populárních indexových fondů, takzvaných ETF. Rozmanitost smíšených fondů tak jde na ruku investiční mantře. Diverzifikuj, diverzifikuj, diverzifikuj. Neboli nesázej jen na jednoho koně, ale na početnější stádo. A když náhodou část koní kulhá, zbytek je doprovodí do cíle. Stává se, že se jedné části portfolia může dařit lépe než té druhé. A její objem přeroste natolik, že se rizikový profil změní. Portfolio manažer však tento vývoj hlídá a aktivně skládá portfolio tak, aby průběžně zachovával strategii investičního smíšeného fondu. Vy si tak na začátku nastavíte takový mix rizika, který je pro vás příjemný a portfolio manažer se stará, aby vám příjemný zůstal. A o typech smíšených fondů, jak se od sebe liší a pro koho jsou určeny, se dozvíte v dalších videích.